Být knihovníkem pro mě znamená... Být k ruce akademikům i studentům. Jako knihovnice vím, co budete potřebovat. Bez nás by byla knihovna jen místnost plná papíru. Fungující univerzitní knihovna je institucí, které vytváří vhodné podmínky ke studiu, vědeckému bádání i výuce, které umožňuje lidem získávat vzdělání. Knihovna je důležitá především pro můj vědecký výzkum. Kvalitní informace jsou téměř k nezaplacení. Se tam vždycky dozvím něco nového. Bez knih jsem jako bez rúk. Knihovna je informační zázemí. To tam chodíme studovat. Půjčovat si knihy. Neprokrastinovat. Do knihovny si chodím číst. A nebo tady můžu jen tak posedět mezi přednáškama. Knihy potřebuji, my tohle všechno máme. Rozhodli jsme se pomoct. Jako knihovníci knihovníkům. Co by učitelé, chceme pomoci učitelům. Jako studenti studentům. Knihovna je potřeba. Pomozte s námi. Jako lidé lidem.